Hašťanské náměstí ožilo rychlými šípy. Ve čtvrtek 17. prosince na tzv. Večer světel zde vyvrcholila pátrací hra Hledáme rychlé šípy. Milovníci Foglarových příběhů z tajemných stínadel měli za úkol během jednoho měsíce na určeném místě na Starém městě najít figuriny pětice hlavních hrdinů. Jako důkaz pak musely být rychlé šípy zachyceny na fotografii, nebo je bylo možné i namalovat. Akce probíhala od 17. listopadu do 17. prosince. Večer světel navazuje na tradici románové trilogie Jaroslava Foglara Zahra hlavolamu, kde je vonský večer světel, ale speciálně 17. prosince si připomínáme jako den, kdy vyšel první příběh kreslených rychlých šípů v Mladém hlasateli v roce 1938. Letos se po rychlých šípech pátralo už po 9. v řadě. V předešlých ročnících byly umístěny například na balkoně divadelního domu v Celetné ulici nebo na známé kavárně Slávě. Tentokrát šípy vylezly přímo na balkon v ulici Za Haštalem. My jsme teda procházeli jako to docela dlouho a najednou jsme šli tý myší pasti, když jsme se je vůbec nevšimli. Pak jsme se vrátili a viděli jsme je najednou. A no, těžký to moc nebylo, bych řekl teda. V tomto ročníku byly vyhlášeni 3 úspěšní stopaři. Jejich počet se ale snad zvýší v nadcházejícím již jubilejním 10. ročníku.